Každý den hrajeme hru, jejíž pravidla jsme si sami nenapsali. Ráno vstanete a už v tu chvíli vás svazuje tucet zákonů, cestou do práce další 100. A když večer čtete zprávy, máte pocit, že tomu systému už nikdo nerozumí, že spravedlnost je slepá, pomalá a mluví řečí, které běžný člověk nerozumí. Právo není nepřítel. Je to mapa naší společnosti, složitá, často přepisovaná, ale nezbytná. Pravidel je moc, problém je, že jsme zapomněli, proč tam jsou a co nám reálně přinášejí, ať už přicházejí z Prahy nebo z Bruselu. Rozhodli jsme se spojit tyto dva světy v podcastu Pravidla hry. Nečekejte suché přečítání zákonů, čekejte dialog a já se budu snažit vysvětlit, proč jsou mantinely nastaveny právě takto. Čeká nás 38 kapitol o stavu dnešní společnosti, o českém i evropském právu a o tom, jak se v něm naučit žít. Pokud chcete pochopit hru, musíte znát její pravidla. Poslouchejte podcast Pravidla hry, novinářka a soudce. První kapitola vychází už brzy, dejte nám odběr a předplatné si zajistěte na Forendors, ať vám nic neuteče.